den jsme taneční klub Cross Dance a mini tým Dračice. Je nám 10 až 11 let a pocházíme z Kolína. Soutěžíme v Latino Show, Special Couple Dance, standardních tancích a Latino Show. Naše největší úspěchy jsou taneční olympiáda v Moskvě, mistrovství světa a mistrovství České republiky. Do budoucna bychom chtěli se dostat na další olympiádu taneční a vyhrát zlatý oříšek a peněžní fond pro klub.